Miro, kolik tam je záchodů? Záchodů, dva. Jeden je můj, konec. Já jsem viděl ten... Ty kde budem spát? Pod střechou! Jo, pod střechou! Robinca nás viculí akorát. Pomalejte. Kam jedeš? Kam asi? Já nevím, já se tě ptám. Do Polska. A co tam? Co bys si myslel? Tam bude vyspané noc. Jo, a co budeš dělat v Polsku? Spát. Spát? Tak jenom spát? A Pavel? Pavel, co bude v Polsku, tak jenom spát? Jo, bude. Pavel se tam bude smát. A Maruška, co bude dělat Maruška? My budeme spát. Co Maruš, co bude dělat v Polsku? Maruška zaspí. Pavel, budeme spát v autobuse. A co bude dělat v Polsku? Já budu tam se užívat. Hrát si. Hrát si tam nebudem. Pacala, paprťala. Ježiš, že se to vzdá na výlu.